Jak se zakouzlo, co hezky. Teď to je. Ať to foť. Ať to máme i na fotce. Mámo, foť to. To já neumím, to musí děda. Dá to foť. Ale to zapínáš. Co já vím. A jenom zmáčkou, jo? No, to je zrcadlovka. Ještě jedno. Hadi. Hadi. Dobrý, klidně takhle, ať je hledu vyfej. Teď. Máš za ušima. Děda měl blik, že? Jsi krásná. Krásná. A ještě ham ham. Hadi. No a to máme připravené ještě pro vás film. Dodělanej. Hadi. Zabos tam hlavu. Hadi. Dívej, jedi. Ona nemůže, ona jí. No to bere z boku, to je jedno. To nevaj, jak to jde, tak to pojď. Hadi. To pustíme zítra babičce, že? Tak. No, ale já ještě musím vytisknout pár fotek. A ty vidíš, kterou z něj vypadá, že ležno. A na čem to vypadá? No, sam na obruku někde. To půjde. A jak furt spala? Tak sladý dítě. Aďo. Opačně, Aďo. Dej mamince do pusenky, dej. To trošku, jo. Pošrala. Jo, jde to. Až když ti to chytne. Dívej se, na druhou stranu to napíchla a tu druhou lidi. Ne. Chceš otočit, to už to má vypadrovat. To jsme dobře zapadli. Počkej, za chvilku udělá bác, bác, jo. Představí si, že je to klávesnice. Stačí, Adi. Ale já nesním celý den. Pak měla halušky, víš, ale nechci. Dívej, Adi je v tady lidi. Adi, ne, ne, ne. Já myslím, že stačilo asi. Ne? Ještě není posvačně. A ještě asi ne, no. Mňam, mňam. Mňam, mňam. To byl krém, on tě někdo nekrmí, že? Tak. Dobrý. Kam krmí, ona to myslí. No. Neřek koho. Je to jazzmenka. Aďo. Uuu.